úplně slyším Lubuša, kdy to bylo. Postavíte zítra ten stánek, tak musíte zjistit. Postavíš stán a mohli by ho teda, vy ho tam můžete i přenést. Nebo ho... No tak blbý zase nejsme ještě. Zrovna ho tam můžu postavit na té zastávce. No můžu a můžu tam spát, jak jsem to říkal. A to by byly nepoužitelní, ale víš. Máslo. No, to je stuhle tam okolo. Tak to tady nechrost. To se vyvaří. Že? Já mám takovou... To je sama je dobrotisko. Peťošu, nechodím moc do té kotla, jo? Vyfoj to, protože ať vidíš, kdo jako udělal ten základ, jo? Zbytek je vedlejší. Kdo udělal základ? Základ je zatopit pod kotlom. Bacha na vestu. Na vestu? Topič. Můžeš. Máš házet hřebíky, nebo já nevím. Ne, co vůbec ještě. Ne. Počkej, Leni. To by si nedovolil. Vůbec ale ne. Máš nějaký stůhlí. Jo. Řekl jste masa dětka? Sklišky nějaké, nebo hovězí? Ne, to jsou potkaní. Myši. Děti jsme někde potkali, tak... Jak to? Když to podělat, už nás fakt srali, že? Ohledně presovačů. Vezli zrovna dom ty mise. Mise. A to vezne to všechno, jako. Jo, to... On je slabý. Já nejsem slabý. On není slabý. Neber si vědět, moje jméno do úst na darmo. Že tě přitáhnu. Dětka, ale to voní, že? To ale měli jsme... Voní hlavanka. Měli jsme přiložit, ale asi no. K tému. Já jsem tam chvilku přikládal. A on fotí. Ten pán topič. Topič. Ačko, topiču. Ne, Luboš je topič, on Mícha. Já jsem všecko. Já pro všechno. No to už ani neumí. Ne. No však to vidí, že nám to nehoří. To ne, neskapalo to, hoří to. Ale... Oh. No, trochu, že? Jo, svítí to, jo, dobrý. To svítí, tě radši stírají. Žena mě přeběhla ke konkurenci. A já jsem mu nabízela. Nabízela, říkám, ne, já si to dělám nožem. Škrapku to mě každý. Ne, nemyslím teď jak... Ne. Juro! Juro! Chceš křen? Mlč. Co říkal, já jsem neslyšel. Buď rád. Buď rád, nebo bys mohl. Kde vody? Ještě trošku. Mě vždycky mě chci horko. Je to krásně. Je, že? Zatím nic, ale já si jenom pijem. Jenom pijem. A já myslím, že potom víš, co se ne to? A však tady může být. Dala na se. A my máme ten druhý. Ale já vidím jenom vrch, jak to je.
A ještě Lance jeden, jo? Jo. Jenom trošku to, vylejem to a přidáme to. Guláš. Ano, další marku, který bude zpět. Tak prý čtvrtý. Tak prý čtvrtý. Krásné, to je místo. Tak, dostali jsme aspoň něco, no. Jsme solisti, že jo. Ono na protest nepije. Kdo? Milan. Ty se dala na Novišáňo. Já tebe nezasloužím. Aha. Má svařák. Ty kysáka, hej, hej, hej. Tak čau. Nebačko! Prodáváme cibuli. No, u nebačku na oběd. Za 5.12 vás čekáme rozcestí. Za zvon. Dobře, já vezmu veliký plek. Ale nás je 5, jo? Když jsme dva, nebo vytáhnout k to říkám, nás je 5. Ale naši kusí tak ještě naši kusí. Nás je 6. Cibulu. Jenom jsem tě opařil, co? Svařáček potřebujeme. Pojďte. Jacka jsem pověděl. Jacka jsem pověděl. Prosporovač. Jacky jde na svařák. Jedině Jack. Ne, pivo je tam. Děkuju.